Takže lidi, já vás zdravím, tady to je nový seriál, bude to normální multiplayer, ať to let's play jako nic zvláštního a já se můžu připojit na server IP, ten se skryl. A tady se mnou Luna Hawk. Čus. A tady to je dosud první video na kanále Multigame Studio, nebo já nevím jak to je, Multigame Studio. A ještě dáme nábor na členy, už je nás 5. A jako musí nás být aspoň 7. Víc než 7. A každopádně můžeme, já jsem si našel sít na internetu, jak už je to Village. Samozřejmě píšeš na Village. Ale my bychom se tady postavili vlastní barák, ne? Já ani ne, hele, já když jsem hrál to single, tak jsem bydlel tady. Tady je takový nejlepší v té věži, jakoby. Dobře. Máš, to tady bylo. Co má? Samozřejmě tam nic není. No, protože jsem to vyčel, nic. Musím vyčel všechny česky. Jaký závod. Ha. Nic nečaruj. Jako nic, jako je třeba takový ty věci, že jo, takový ty normální věci. Tak už tady asi nic není. Jsem všechno asi vyčařil. Ale většinou, já když jsem hrál single, tak se mi objevilo, že normálně ve studně byla truhla. Tak to byla asi buď Buk, nebo pod ní byla další vesnička. No tak jako já bych bydlel, jako když už bydlíme v těch vesnicích, tak bych bydlel tady. OK. Co byste si dali? Jo, jsem dám takhle. Tady to je hnusný, já si dodám nějaký jinak. Také krafťák, ne? No prosím tě, dejte radši pryč. No tak jsme začali, tak jdem se vrhnout. Já nevím, bylo by tak asi 50 dílů, já nevím, kolik by bylo. Ale zatím, nějaký ty prasata musíme dát do ohrady, udělat tady nějakou díru. Tak já ji biju, tak pojď tady s ní hafnout. Ale nebije, jen tam dotlač. Pak je namnožíme. Počkej se, stejně dostáváš nejvíc. Pak asi najdeme nějaký iceberg. Jsme jen takhle, jsme tady ne, tady už ne. Dobrý. Tady to by stačilo, teďka to krávo rychle pod... Už nic. Taková džuzem by stačila. Teď už to jen tak jenom do spoda. Bůh se nemohl vyjíst. Ale jsme hlavně ani my nemohli vylízt, samozřejmě. Nebo je, pak nějakou beku máme. Jinak kravu už máme. To je skoro. Můžeme nějak uprostřed udělat nějaký parkour, kde bychom sem šli pro nějaký věci. Třeba... Pojď sem, jo. Ale... Tak ještě tady takhle jedno, tam zkusíme tlačit. Už je skoro tam, tak nic. Už je skoro tam, ty pičo, zapadni tam. Dovnitř. Nechci mi je tahat z druhé strany. Dobrý, už je tam. Vůbec jsem do ní nebouch. Ne, to nech. Ne, prosím tě. Jako také parkour, chápeš? Vždycky. Já děkuju moc. Vždycky to tam... Já jsem neříkal, že jsi pití, ale vždycky to tam uděláme prostě potom. Jo? Jo, já jdu pro tam tu krávu. Jo, počkej, tak já jdu, hele, krávy se v na 4.5. Nevíš, jestli už vyšel nový snapshot? Nevím. Tu vole, proč jsme to neudělali tak, že si nevím prostě víty. Pozor. A teďka prostě by měli jít za náma, nebo? Už je skoro tam. A ty se nám udělat sta, jak se jmenuje. Já vždycky to po sobě koukej. Koukej, mám malý to. X. Počkej, zkusíme ještě jednu. Dáme. Si věříme. Běž kráva, běž ty kráva, běž, zlez tam. Jo. Já chtěl hitnout tu krávu. Jako sorry, teďka jsem chtěl hitnout tu krávu. Pojď. Už jsem skoro byla, ty vole, piče. To jsem až na konci hitnem, teďka budu zdrhat. Ona hrozně tupe v té 1.4.5. Co?
Já jsem vlastně dupe v té 1.4.5. Hop, je tam. Co tam žereš? Já mám rohlík s párkem, vole. Ne, ještě vyšli. Ale ty jsi mi čelal ten vít, dejte sem ten vít. Dej sem ten Ty vít. taky jsi mi to tečil. Tak mi dej jeden, ty vole, ne, že to. Tam to kladeš. Když se jde o to pro městský závod, vole. Ty jsi šel na čeště. Další krava, na obzoru. Podej. Už tam hodně. Mám 2 brambory. Teďka bude mít dvě malinký. Začíná noc. Jo, udělal jsi ty povstala? Ne, Ty jsi, no, a máš aspoň tu vinu, kterou jsi natěžil? ne. Jasně, že jo. Dobrý. Tak já jdu tady pro nějaký jungle wood. Pak si uděláme kakaovou babu farmu. Tyhle, tam je světlo, tam bude buď láva nebo nějaká torčka. Tam bude takový ty dungeon. Já jsem zapomněl, kde bydlíme. Pustý. Tady je láva. U něj železo. Nebo bychom se udělali společný barák. Ale co to je na to, že bychom se spojili? Jo, jim. Hele, sama, Mhm. že bychom se spojili. Nebo jsme trošku tam, no blízce. Vyjde to. Jo, dobrý, vyjde to. Dobrý, dvakrát. A tady to je takový divná vesnička, takový napůl sand, teda napůl v desert, jako v dezertním biomu, jako v takovým tím pouštěm, a napůl v hlíněném biomu. Jděte pryč. Kde seš? Já jsem vevnitř. A v jakém baráčku? V tom mým? No, Hele, lič. pak spojíme tady ty dva baráčky, ne? Tady ten bude můj a tady ten vedle tvůj. Jo. Hoďte mě někam ty postele. To počkej, co všechno nabíjí? 21 za Iron. Hele, tady to sásku pak berem. Za... No. Manželská postel, jo? Vadí? Trošku. Ty spíš nebo nespíš? Už jo. Tak to bylo asi z toho dílu všechno. Já se s vámi loučím, bohužel jsem to nastupoval, takže nevím, jak dlouho to trvá. Čau. Hele, sama může říct čau? Jo, čau. Čus.